Dámy a pánové, jsem tu zpátky a jdeme na druhý díl Far Cry 5. Dneska se mi mluví ještě víc na chuja, ještě to je horší, takže ty vole. Vůbec se netěšte, bude to fakt hruza. Minule jsme skončili vlastně, jak jsme zdrhali, že? Jo. Při trošku líp skillet. No, dáme asi taky 30-minutový part. Asi půjdu udělat jídlo. No a pak půjdu asi pryč. FPSka nahoru, nahoru. Dobré, dobré, dobré. Tak si kokot. Jo, jsem v pohodě, vole. Tak pojď. Tak. Medikit. Pojď. Dobré. Dobrý. A nevidím. Dobré, dobré, au, au, au. Co? Co to bylo zas, kurva? Mám tě zabít? To je debil. To je debil. To je debil. On umí normálně jezdit s autem. To je kreten. No já to, ne. Celý znova to fajdat nebudu. Nebudu. To je jako, hej, budeš ty to udělat znova? Něco mi kaj to udělat znova. Ty jsi taky kokot. Kde to je? Nejsem v pohodě. Jel hubu. U ní. A nedrží hubu. Thank you.
Musím trefit, hej, musím trefit řidiče. Když trefím řidiče, tak tam projdu. Ty vole, ty jsi fakt dement. Ty jsi fakt dement. Dobré, dobré. Au. Dobré. O! Oh. Pěkně. Mám lagy. Dobrý, pojď, jeď, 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 jeď. Au. To je v tom příběhu? Jo, máme to. Super. Ty vole, ne. Ta hudba do toho, ty vole, to je strašně sad. A my se zachráníme, doufám. A doufám, že i Marshall. Nebo jak se jmenuješ. Stavej! Jsi jak ožralý, vole, stavej! Zas ty FPS propady! 2 FPS! To je hruza. Ale vždycky mi to jede dobře a pak se mi to takhle, vole, prolagovává. To není asi Marshall, že? To asi není. Bože. We must give thanks to God. The day I have prophesied to you has arrived. Ne, Magor. Everything I told you has come true. The authorities who tried to take me from you are now in the loving embrace of my family. V lásky plném oběti. Co? Tyjo, se mi nelíbí. Vůbec. Pomoc. Otec, ty, vy jste mé děti. You know what that shit means? It means the roads have all been closed. It means the phone lines have been cut.
It means there's no signals getting in and out of this valley. But mostly it means we're all fucked. Kde to je? Goddamn collapse. They all think the world's coming to an end now. They've been waiting for it. For years. Waiting for somebody to come along and fulfill their prophecy and kick off their goddamn holy war. Well, you sure as shit kicked. Smartest thing for me to do would just be to hand you over. Get out of that uniform. We need to burn it. There's some fresh clothes there. When you get changed, you come and see me. We'll see if we can unfuck this situation. Huh. Okay. Kdo to je za chlapa? Trošku mi připomíná. Jako ksichtem. Ksichtem připomíná. Sama z Far Cry 3. Ksichtem jenom ale. Změnit si hadry. Toto je obal. Fuj, nechci. To jsme... Aha. Ne, já Vietnamec fakt nebudu. Tenhle vypadá dobře. Přímo. Ovlastně nějaké fešné, to je dobré, to je taky dobré. Dáme si tohle. Tohle. Upper body. Pivo americké, jo, americkou vlajku dáme. Přímo. Lover body. Taky, ano, přímo taky kalhoty. A máme tu ještě headwear, což je nějaká čapica. Tuhle přímo asi. Jo, tuhle. Handwear. Asi tyhle. Hotovo. Dutch. On se jmenuje Dutch. Tak jo, no. Tak co, Dutchy? What's going on? Over? I didn't properly introduce myself back there. Most folks call me Dutch. I've been trying to piece together what's happening up top. It ain't good. Little I can gather is that your partners are alive, for now. Seems they've been oni žijou. Each one handed off to a different member of Joseph's family. Oni žijou. Nejsou mrtví, ty vole, super. I got friends that been taken too. Hej, to bude jak ve trojice, budeme je určitě zachraňovat a pak zabijeme samotného Josepha Seeda. 100%. Takým stylem to bude. Jak ve Far Cry 3. We need to show them how. We need to build us a resistance. So the first thing we need to do is get control of this island. Once we got some breathing room, we can figure out what's coming next. There's a gun and a map in the safe over there. Take them. I'll give you a call on your radio once you get your bearings. Co mi autorský práva? Já tu hudbu v pozadí si zabiju. Careful out there. It's crawling with Peggy's. Those fuckers. They're willing to die for that sudden combat that's leading them. Dobre. Mapa.
Máme jít z bunkru. Jako tu dma? Ne. Hele, první problém, nevím jak se stát ven. Asi tu dma. Kurva. Pěkně je toto. OK. There's four ways you can go about this. First, you can liberate any hostages the call is taken. These are good people who might just fight alongside you if you help them. Mm-hmm. Second, you can destroy Eden's gate. Rajské brány. All over the place now. Mm-hmm. Hell, they built two goddamn shrines on this island alone. Co dál? Third, you can tackle resistance missions. Odbojářské mise. A? If you're really looking for a fight, ne, ne. Ty vole, tak to je super. To je super. Tábory, zase tábory. To mě strašně bavilo. Bope, dobré. Tak to je super. To mi udělalo strašnou radost. Strašnou radost mi to udělalo. Halo. Dostanete ťavku. O, vezmem si gunu. These loony fanatics are out of control. If you want to protect yourself, I think there's a prepper stash near the boathouse. Should have some good gear squirreled away. 93 metrů dalšího. Dobré. Dobré. Haló? To už jsme měli. Find a way into the boathouse. Když tam obvykle. Jako... To je. Vy mám jako najít klíče. Tady by bylo nějaké okno nebo tak? Cestu, vole. Jasný, vole, už to mám, soráč. Co se stane, no?
Tak. Dobrý. Medikit. Pak. A bunkr. Paráda. Ne, jdeme si... Nebo počkej. Do bunkru jdeme, nebo co jdeme dělat? Aha. Voda. Super. Jo, dobrý. Tak. Co pak máme tady? Plný hovno. Prachy, jo. Jo. Hotovo. Ty vole. Tolik prachu. Cože? Crafting. Vyrob nějaký dynamit. Oho! Look! Co mám jako vyrobit? Dynamit, jo? Abys to rád vyrobil.
Journal. A tohle jako... Jako jak se mám jako ale vyrobit. Jaká rada třeba. Hej, můžete mi poradit, jak to mám kurva udělat. Já bych si já vyrobil dynamit, ale mi to nejde. Počkej, těla jo nějaké. Lutnout. Tady možná. Mapu, prosím mapu. Já jsem to úplně jelen. A fakt nevím. Vlastně něco bude. A jako to mám hledat? A kurva. Na to jsem připravený nebyl teda. Kámo. Pomoc. Can't let him get away. Their fate rests in Joseph's hands now. Mám to! Hehehe. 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 Byla nějaká ukázka?
Bude. Super. Hej, tak toto je moc nice. Toto je moc nice. Taká dobrá hudba je v podstate, jaká příjemná. Sorry, mise. Já jsem měl udělat jako jeden tábor a tím se mi otevřela. Ale co je? Čau, kámo. Jsi vystrašený, more. Nehore. Tady to... Ukončím. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like. Na to tu se jivnu ještě. Pokud se vám video líbilo, dejte like, to vezmu. A uvidíme se u třetího dílu na hru Far Cry 5, zatím teda čus.